Tak, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji 84. schůzi Poslanecké sněmovny a všechny vás tu vítám. Na začátku, jako tradičně, vás všechny odhlásím a poprosím vás, abyste se přihlásili a tím pádem se odprezentovali, případně mi řekli, kdo bude hlasovat s náhradní kartou. Schůzi jsem svolal podle paragrafu 51 odstavec 4 jednacího řádu Poslanecké sněmovny na základě žádosti 42 poslanců. Pozvánka vám byla rozeslána elektronickou poštou dne 11. února tohoto roku. Na úvod bych teda připomněl, že dnes je 19. února a narozeniny má pan místopředseda Vojtěch Pikal, takže všechno nejlepší, Vojto. Tak, a teď se pustíme do určení ověřovatelů této schůze. Navrhuji, abychom určili poslance Víta Rakušana a poslance Tomáše Vymazala. Ptám se, zda má někdo jiný návrh na určení ověřovatelů této schůze. Nikoho nevidím, že by se hlásil. Já musím ještě chvíli vyčkat. Takže já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro navržené ověřovatele. Kdo je proti? Hlasování číslo 1. Přihlášeno je 80 poslanců. Pro 78, proti nikdo. Návrh byl přijat. Konstatuji, že jsme ověřovateli 84. schůze Poslanecké sněmovny určili poslance Víta Rakušana a Tomáše Vymazala. Dále pro pořádek konstatuji, že všichni poslanci, kteří nejsou přítomní ani omluveni písemně, se považují za omluvené na základě dohody předsedů poslaneckých klubů. Dnes zasedáme opět v redukovaném formátu. Členů vlády se omlouvají. Marie Benešová, pracovní důvody, Jana Maláčová, pracovní důvody, Lubomír Metnar, pracovní důvody, Tomáš Petříček, do 10.30, pracovní důvody, Robert Plaga, pracovní důvody, Alena Schillerová, pracovní důvody. Nyní bychom tedy přistoupili ke stanovení pořadu 84. schůze, jehož návrh je uveden na pozvánce. Já připomínám, že podle paragrafu 54 odstavec 7 zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny sněmovna rozhodne pouze o pořadu uvedeném v žádosti. Nelze navrhnout žádnou změnu ani doplnění pořadu. Rovněž tak nelze rozšiřovat schválený pořad. Takže, jestliže nevidím nikoho, kdo by v této fázi vystupoval s přednostním právem, tak já ještě přivolám opět kolegy z předsálí. To důležité hlasování. A zahájí hlasování a kdo je pro navržený pořad této schůze. Kdo je proti? Hlasování číslo 2, přihlášené 83 poslanců, pro 63, proti 14, návrh byl přijat. Já vám děkuji, pořad schůze byl schválen a nyní přistoupíme k jedinému bodu pořadu a tím je vládní návrh zákona o opatřeních přechodu České republiky k nízkouhlíkové energetice a o změně zákona číslo 165/2000 sbírky o podporovaných zdrojích energie ve znění pozdějších předpisů sněmovní tisk 966,
třetí čtení. Projednávání tohoto bodu jsme zahájili 10. února na 79. schůzi, kdy jsme přerušili rozpravu. Já poprosím pana ministra Karla Havlíčka a zpravodaje garančního výboru Petra Dolínka, aby zaujali své místa. Připomínám, že návrh na zamítnutí a pozměňovací návrhy jsou uvedeny ve sněmovním tisku 966/4, který byl doručen dne 26. listopadu 2020 a usnesení garančního výboru bylo doručeno jako sněmovní tisk 966/5. Budeme pokračovat v přerušené rozpravě. Paní poslankyně Langšádlová vypadá, že je připravena pokračovat ve svém vystoupení. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedo. Vážený pane ministře, jste tady dnes jediný. Vážené paní kolegyně, vážení páni kolegové, já respektujem, že je vláda. Já jsem tady minule hovořila poměrně dlouho o důvodech, proč si myslím, nejenom já, ale i zástupci pěti demokratických stran po mé pravici, že by do tendru nemělo být přizváno ani Rusko, ani Čína, a že je ale ještě spousta dalších důvodů, proč by mělo být přerušeno jednání tohoto zákona, a všechny ty otázky, které zde byly nastoleny, nejenom mnou, ale mnoha mými kolegy, nejdříve musí být vyjasněny. My jako TOP 09 nejsme proti jaderné energetice, ale tento tendr má již tolik černých puntíků, že si myslím, že by bylo lépe ho zastavit. A protože vypsání tendru naprosto přímo souvisí s projednáváním toho zákona, tak já navrhnu jeho přerušení, ale předtím vám ještě zopakuji to, proč budu navrhovat to přerušení. Co je naprosto zásadní pro úspěch projektu, jako je výstavba jaderné elektrárny? Široký dlouhodobý konsenzus. Tato stavba, největší investice za posledních 30 let, se bude realizovat, když to bude hodně dobře, budoucích 15, 17, 18 letech. I z toho je zřejmé, že zasáhnou souvislosti s touto stavbou další 4-5 vlád. Právě proto je nesmírně důležitý ten široký politický konsenzus. A ten tady v tuto chvíli nemáme. Já bych chtěla zdůraznit, že předsedové stran spolu včera napsali dopis. A to dopis členům Bezpečnostní rady státu, ale i ředitelům zpravodajských služeb a na vědomí i tripartitě, která se k otázce vyjadřovala. V tomto dopise znovu opakujeme i to, o čem hovořil pán vládní zmocněnec Míl. To znamená otázku, že i tři dodavatelé z demokratických zemí umí postavit jadernou elektrárnu. Že naopak, ve chvíli, kdy budeme pokračovat tím nastoleným směrem, tak čelíme velkému ohrožení, že budeme mít jednu nabídku, a to nabídku Rosatomu. O tom několikrát mluvil i pan ministr zahraničí Petříček. Proč? Protože Rosatom je de facto státní agentura provázaná se státním rozpočtem Ruské federace a je tam i jasná personální provázanost s lidmi, které jsou na sankčních seznamech, s poradci prezidenta Putina, s členy FSB, a toto je opravdu velkým rizikem. Dalším důvodem je i to, a to také předsedové stran zmiňují, že na otázku panu vládnímu zmocněnci,
když byla otázka, mělo by případné neoslovení těchto firem zásadní vliv na cenu projektu, tak odpovídá: na cenu projektu má zásadní vliv dostatek času na předložení závazných nabídek a dále celková organizace a kvalita přípravy a provedení výběrového řízení podle mezinárodně uznávaných standardně aplikovaných postupů. Nedostatek časového prostoru, a to je jedna z věcí, která také není ještě zcela vyjasněná a která nám hrozí. A je potřeba říci, že tento nedostatek časového prostoru by výrazně handicapoval i české firmy, které by chtěly participovat na tomto významném projektu. Nedostatek časového prostoru povede s ohledem na potřebu vytvoření si značných rezerv na straně dodavatele k předložení závazných nabídek navýšených o 10%. Takže je jasné, že pokud by, tak jak to bylo původně zamýšleno, na zpracování nabídek bylo pouhých 7 měsíců, byť vím, že pak se hovořilo o měsících 12, tak hrozí to, že ta cena by zkrátka byla vyšší. Standardním časem je teda opravdu minimálně těch 10-12 měsíců. Takže z toho, co jsem tady říkala, jasně vyplývá, že dodavatelé ze třech demokratických zemí, kteří by podle našeho názoru měli být osloveni, by byli dostatečnou konkurencí, vytvořila by se dostatečná konkurence a stejně tak je velmi důležité, aby bylo dostatek času na přípravu projektu. Co je dále nevyjasněno? Dále není vyjasněno financování. Něco jiného bylo řečeno na vládním výboru, něco jiného bylo dvakrát změněno ze strany pana vicepremiéra v den zasedání s předsedy politických stran. Bylo hovořeno o 100% financování státem. A to v situaci, kdy například včera byl schválen schodek státního rozpočtu jenom pro letošní rok, po schodcích let minulých, ve výši 500 miliard korun. Je naprosto zřejmé a upozorňují na to všichni experti, že sestavovat rozpočet v těch budoucích letech bude nesmírně obtížné. A financování projektu je, jako je dostavba jaderné elektrárny, je velkou zátěží. Já si nedovedu představit, jakkoliv pokračovat v tomto projektu, dokud i tato otázka nebude naprosto jasně řečena. Nejenom řečena, předložena vládou a projednána na půdě Poslanecké sněmovny. Protože je to Poslanecká sněmovna, která projednává státní rozpočet a je naprosto zřejmé, že dopady toho takového projektu budou opravdu velmi rozsáhlé. Dále je naprosto zásadní vyjasnit výkupní cenu energie. Výkupní cena energie byla i zásadní otázkou na jednom z podzimních jednání. Na této otázce se zastavil i pan premiér Babiš a řekl premiér Babiš, že dokud nebude vyjasněná výkupní cena energie, a to je samozřejmě i v těch záznamech ze zasedání vládního výboru, a nebude garantována, tak nelze v projektu pokračovat. Na to pan ředitel ČEZu Beneš řekl, že on ji nemůže garantovat. Máme-li se bavit o tomto zákonu, tak i tato otázka musí být jednoznačně vládou zodpovězena. Samozřejmě, že jsou i další věci, které bychom si měli vyjasnit. My jsme se žel mohli přesvědčit v posledních měsících, že ne všechny podklady, které ČES na jednání předkládal, odpovídají pravdě.
Právě proto by všechny ty otázky měly být znovu projednány nejenom na vládním výboru. A já bych chtěla dopředu avizovat, že s kolegy, členy vládního výboru, jednáme o tom, že vyzveme k jeho opětovnému svolání, tak aby tyto otázky byly projednány. Ale samozřejmě i na dalším setkání s předsedy politických stran zastoupených v Poslanecké sněmovně. Tady tímto způsobem bych vám, vážené kolegyně, vážení kolegové, chtěla odůvodnit, proč v tuto chvíli budu navrhovat přerušení tohoto bodu, a to do 18.5. roku 2021. A prosím pana předsedu, aby o tomto nechal hlasovat. Tak, já vám děkuji. Zazněl procedurální návrh. Já zavolám kolegy z předsálí. Současně vás všechny odhlásím, protože jsem zaslechl to známé klepání. Poprosím vás, abyste se znovu přihlásili svými kartami. Tak já už si myslím, že ještě vidím ano. Tak já myslím, že už jsme, kdo mohl, tak přišel, takže je zde návrh na přerušení tohoto bodu do 15. května 2021. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Hlasování číslo 3, přihlášeno je 88, pro 30, proti 53. Návrh nebyl přijat. Prosím. Děkuji, pane předsedo. Protože návrh nebyl přijat, tak já se ještě musím vrátit k těm otázkám, o kterých jsem tady hovořila minule. A abych byla naprosto konkrétní, aby to nebyly jenom moje názory, moje slova, moje argumenty, tak z velké části budu vycházet ze stanoviska pracovní skupiny složené z Ministerstva vnitra, Bezpečnostní informační služby, Úřadu pro zahraniční styky a informace, Vojenského zpravodajství, Ministerstva zahraničí a Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost, který dne 14.9.2020 podepsal pan vicepremiér Hamáček. A chtěla bych opět zdůraznit, že největším problémem tohoto tendru, tak jak já to vidím, je to, že sama vláda si schválila, a budu tady o tom hovořit, nějaká bezpečnostní kritéria, a při zadávání tendru a v dalším postupu je nedodržuje. Takže nejedná se o kritiku opozice, nejedná se o nějaká zbytečná slova, ale opravdu jde o to, že v takto závažné věci vláda sama nedodržuje to, co si schválila. A já to v dalších slovech vám chci vysvětlit, a věřím, že pochopíte a potvrdí se to, co jsem tady teďko řekla. Takže pracovní skupina
je potřeba říci, že posuzovala v zadávací dokumentaci pouze bezpečnostní otázky, takže ty výhrady se budou týkat pouze bezpečnostních otázek. Navíc, jak jsem zdůraznila, jsou tady otázky finanční, to znamená otázky financování celého projektu, provázanosti toho projektu s budoucími rozpočty, otázky výkupních cen a celá řada dalších, ale opravdu v tuto chvíli budu mluvit zejména o těch otázkách bezpečnostních. Takže toho se týkají ty výše uvedené připomínky, níže uvedené. Nehodnotila právní, ekonomické a jiné aspekty. Chtěla bych upozornit, že vůči postupu a zadávací dokumentaci bylo zpracováno i několik právních analýz, které nehovoří příznivě o přípravě tohoto projektu. A myslím si, že je na místě, aby i tyto otázky znovu projednal hospodářský výbor, rozpočtový výbor, bezpečnostní výbor. Je pro mě nepřijatelné a nepochopitelné, že přestože se jedná o takto i bezpečnostně citlivou otázku, tento projekt, tato zadávací dokumentace, tyto informace, smlouvy související, nebyly doposud projednány na bezpečnostním výboru a žel nebyly doposud projednány ani na zahraničním výboru. Přestože naprosto zřejmě zadání takovéto zakázky má i své geopolitické souvislosti. Co je potřeba zdůraznit, na zpracování připomínek zadávací dokumentaci bylo poskytnuto státu extrémně málo času. Nelze proto plně zaručit za úplnost tohoto stanoviska z pohledu ochrany všech bezpečnostních zájmů. Tady se hovoří v tomto dokumentu o ochraně našich bezpečnostních zájmů. Ne cizích, našich, České republiky, jejich občanů, a přesto této klíčové pracovní skupině, kde jsou zástupci zmíněných institucí, nebylo ani dáno dostatek času na prostudování a zpracování připomínek. Není role státu zaručovat bezpečnost svých občanů? Nedošlo už tady v té fázi k nějakému selhání? Považujete opravdu v pořádku, že tady píše skupina 6 klíčových bezpečnostních institucí, že ani nedostali dostatek času? Můžete, pane vicepremiére, potom na tohle odpovědět, proč k tomu došlo, proč i tyto instituce se dostaly do tak velkého tlaku, že nám musí toto psát? To je velmi závažné. Proč se tak stalo? Komu to slouží? Dále, zadávací dokumentace odráží vládou schválené bezpečnostní záměry nedostatečně. Takže my tady hovoříme o bezpečnostních zájmech státu, a tato klíčová skupina expertů, to nejsou přímo vrcholní představitelé, ale jsou to experti Ministerstva vnitra, Bezpečnostní informační služby, Úřadu pro zahraniční styky a informace, Vojenského zpravodajství, Ministerstva zahraničí a NÚKIBu, hovoří o tom, že v zadávací dokumentaci se odráží vládou, ne opozicí, ne nějaká naše kritika, ale vládou schválené bezpečnostní zájmy nedostatečně. Proč? Nepochopitelné. Přičemž jde o zájmy, které se EDU 2, první prováděcí smlouva, zavázala do zadávací dokumentace zapracovat. Takže jenom pro zopakování, je tady smlouva mezi státem a ČEZem, který zřídil EDU 2, a Je tady závazek EDU 2, respektive ČEZu, tyto bezpečnostní podmínky zapracovat. Když jsme se na to ptali pana generálního ředitele ČEZu, jak je možné, že nebyly zapracovány, on říkal, to já nemůžu, já dělám obchod, to není v mých mocí, pravomocí to zapracovat. No ale pak si klaďme otázku, jak to, že podepsal tu smlouvu, ve které se zavazuje tyto bezpečnostní podmínky zapracovat.
Tak to měla znít otázka od vás, pane vicepremiére. Pane generální řediteli, vy jste tady podepsal smlouvu, v té smlouvě se zavazujete zapracovat i bezpečnostní požadavky státu. Jak to, že jste podepsal tu smlouvu a dneska říkáte, že to neumíte zapracovat? Protože to od pana generálního ředitele opakovaně zaznělo. Já ty bezpečnostní podmínky do toho neumím zapracovat, já řečím ty obchodní věci. No jo, ale tady je jasný závazek EDU 2, respektive ČEZu, ty bezpečnostní zájmy státu promítnout a zapracovat do zadávací dokumentace. Já bych opravdu, pane vicepremiére, chtěla znát odpověď na otázku, jestli jste o tom jednal s panem generálním ředitelem, jak jste to vlastně domlouvali už při přípravě té smlouvy mezi státem a EDU 2, jak jste si představovali, že se tam promítnou ty bezpečnostní zájmy, nebo snad vy, nebo pan generální ředitel, jste už dopředu počítali s tím, že nebudete dodržovat a garantovat ty bezpečnostní zájmy státu. To je přece mimořádně závažné. Takže tento závazek nebyl dostatečně splněn. Proto tady ta skupina říká, že požadujeme zapracovat do zadávací dokumentace níže uvedené zásadní připomínky, zejména zapracování bezpečnostních kritérií. Tak, my jsme vůbec nebyli informováni, aby o tom, jestli vlastně od té doby, protože tohle je září, k tomu došlo. My nemůžeme zcela vyloučit, že k tomu došlo, byť kolegové, kteří se na zadávací dokumentaci byli podívat, tak se domnívají, že nedošlo. A není možné pokračovat do chvíle, kdy než bude ČEZ postupovat podle uzavřené smlouvy, než bude MPO garantovat, že byly ty vládou schválené požadavky zapracovány, a než o tom budeme informováni. To je naprosto kruciální. Za optimální a jediný skutečně bezpečný postup pro zajištění bezpečnostních zájmů státu v souladu s dokumenty schválenými vládou považuje pracovní skupina neoslovit v tendru uchazeče identifikované ve vládních dokumentech jako rizikové. A ještě jednou, v těch vládních dokumentech, vládou schválených dokumentech, nebyly jako rizikové vyhodnoceni, pouze nebyla jenom jako riziková vyhodnocena Čína, ale právě i Rusko, které vlastně po jednání s předsedy stran bylo oznámeno, že bude standardně osloveno. Určitě tento postup pracovní skupina nedoporučuje. Takže přesně ten postup, jaký vláda dneska zvolila, to znamená oslovit i Rusko, tato pracovní skupina těch špičkových expertů z těchto institucí nedoporučuje. A pokračuje, pokud budou osloveni i rizikoví uchazeči, manévrovací prostor pro jejich odmítnutí bude výrazně menší než v současnosti. A zase bych chtěla zdůraznit, že na setkání s předsedy stran, s panem premiérem, panem vicepremiérem a s dalšími aktéry, jasně zaznělo, že pokud rizikový aktér, ať už přímo nebo součástí konzorcia, bude vyloučen v průběhu soutěže nebo na konci soutěže, tak pro ČEZ toho nic moc nevyplyne. Ale pro nás, pro stát, pro Českou republiku, z toho vyplyne arbitráž. Arbitráž, kterou nemá moc šancí vyhrát a která nás bude stát velké prostředky v řádech minimálně 100 milionů, možná až miliardy, protože zpracování nabídky do takto rozsáhlé soutěže opravdu ty uchazeče může stát až 1 miliardu korun. To je věc opravdu, která se připravuje, jak jsem říkala, třeba jeden rok.
Je to expertně mimořádně náročná věc, je to opravdu otázka velmi náročná, a proto je s velkou mírou pravděpodobnosti předpokládat, že pokud by ti rizikoví aktéři, které ta skupina zmiňuje, byli vyloučeni v průběhu nebo na konci, tak je velmi pravděpodobné, že by byla Česká republika v problému arbitráže. Pokud by byl vybrán rizikový uchazeč jako vítěz, tak by se riziko naplněné hrozeb uváděných ve vládou schválených dokumentech výrazně zvýšilo. A jedna z věcí, která musí být také jednoznačně dojednána, a která musím přiznat, že kterou nemám přímo doloženou, ale je potřeba ji zmínit, je otázka toho, mnozí z vás jste byli buď to účastní výběrového řízení jako uchazeči, nebo jste třeba na radnicích, na krajích nějakou soutěž pořádali. A v takovém případě je naprosto nezbytné nejenom kritéria, ale i váhu kritérií stanovit dopředu. A podle informací, které se nesou, tak vlastně ČES stanoví kritéria, ale nestanoví jejich váhu, a tudíž nikdy zpětně nebude moci být doloženo, jak k výběru dodavatele došlo. A to si myslím, že by nás také mělo zajímat. Takže za páté, tady ti experti říkají, již samotná účast těchto subjektů v tendru může způsobit, že dojde k naplnění hrozeb uvedených v dokumentech tyto hrozby vymezujících. Hrozila by tak mimo jiné situace, kdy může být Česká republika snadno na strategické úrovni vydíratelná rizikovým subjektem, respektive jeho státem původu. To je další věc, která ještě tam bude dál zmíněna. K tomuto vláda přijala několik dokumentů, které nejsou v tuto chvíli veřejné. A přestože jsme žádali o jejich zpřístupnění v jiných případech, v případě různých zpráv nebo jiných dokumentů v nějakém režimu, mohou se za daných podmínek i poslanci bez prověrky s těmito dokumenty seznámit. V této chvíli neumožnila, a kolegové, zejména kolega Žáček, který se detailně seznámil s těmito otázkami, tak nebyly tyto dokumenty do poslanecké sněmovny doručeny. Není možné pro poslance, kteří vlastně nesou politickou zodpovědnost, aby se s těmito dokumenty seznámili. Proto také v tom apelu, jak předsedů stran, tak v tom apelu na svolání vládního výboru požadujeme, a je to úplně podle mě zásadní otázka, aby všichni poslanci měli možnost se s těmi bezpečnostními kritérii, které schválila vláda a o kterých vlastně mluví tento dokument, z kterého cituji, aby se s nimi všichni mohli seznámit. Vždyť nejde o nic víc, o nic míň, než o naši bezpečnost. A to nejenom bezpečnost dneska, ale bezpečnost i pro ty, kteří přijdou pro nás, pro další generace. Opravdu takový závazek může vytvořit vazbu na několik desítek let. Tak tady dále experti píší. Na úvod. V první řadě je třeba uvést, že si je pracovní skupina plně vědoma závažnosti výběru dodavatele nového bloku jaderné elektrárny, protože půjde o strategického partnera v oblasti energetické bezpečnosti. To je ta otázka, o které jsem před chvilkou mluvila. U jaderného zdroje je třeba vycházet, a pracovní skupina vychází z faktu, že tímto projektem si Česká republika vybírá partnera, a tady dokonce ti experti píší, na 80 let. A proto třeba je být při volbě uchazeče velmi opatrný a zohlednit tento výběr z řady hledisek. Mimo jiné z toho hlediska, na které obchodní společnosti
a státy může Česká republika v následujících desítkách let být závislá v oblasti dodávek elektrické energie a na tom závislá z různých důvodů a na kom závislá z různých důvodů být nesmí. Je dále potřeba poznamenat, že na posouzení celé dokumentace z bezpečnostního hlediska bylo extrémně málo času. A pro mě i tato skutečnost je, já už jsem to říkala, nesmírně znepokojivá. Stát vypisuje největší tendr za 30 let v obrovském objemu, protože to bude minimálně 200 miliard, víme, a může to být i 300, protože víme, jak se vlastně všechny projekty výstavby jaderných elektránek prodražují a prodlužují. Proto bychom měli ještě jednou i vyhodnotit a přehodnotit, jestli jsme se vydali tou nejlepší cestou. A přesto nechává extrémně krátkou dobu těmto expertům z klíčových bezpečnostních institucí. Několik jednotlivých týdnů k posouzení tisíců stran dokumentace v anglickém jazyce. Takže zadávací dokumentace jsou tisíce stran v anglickém jazyce a česká vláda, naše klíčové instituce, dostane do situace, že mají několik málo týdnů na vyhodnocení této zadávací dokumentace. I tam se musím ptát, proč. Proč česká vláda, která by měla především garantovat bezpečnostní zájmy, proč takovýmto způsobem postupovala? A to je projekt, který má nejvyšší strategický význam. Ten čas je samozřejmě zcela nedostatečný. Byl nedostatečný a proto nejenom nedostatečný, ale stejně znepokojivé je to, co tady experti píšou na dalších stránkách. I na to bych chtěla znát odpověď, jak se to mohlo stát. Protože dále je třeba podotknout, že podle číslování názvu souboru dokumentů a číslování tabulky popisující způsoby implementace vymezených bezpečnostních zájmů, je možné, že nebyla bezpečnostním subjektům předána k posouzení kompletní dokumentace. Takže nejenom, že pod časovým tlakem během několika málo týdnů projedná několik tisíc stran v anglickém jazyce velmi komplikovaného expertního textu, ale ještě konstatování, že vlastně ten dokument nebyl předán v pořádku a musím potvrdit, že mnohé dokumenty, které jsme dostali od ČEZu, nebyly v pořádku a dokonce podezření, že nebyla s bezpečnostním subjektům předána k posouzení kompletní dokumentace. Zase se, protože vy, pane vicepremiére, o tomhle víte, to vám psal váš kolega Jan Hamáček. Opravdu si myslím, že je potřeba i na takovéto věci odpovědět. Jak je možné, že je tady podezření, že nedostali kompletní dokumentaci? Jak je možné, že vlastně nedostali ani šanci posoudit to, jestli ty bezpečnostní zájmy a v jakém rozsahu byly promítnuty do zadávací dokumentace? Jak se tohle mohlo stát? Kdo na MPO nese zodpovědnost za to, že tyhle bezpečnostní subjekty nedostali kompletní zadávací dokumentaci? Proto bylo MPO následně požádáno dopisem ministra vnitra o dodání zbytku dokumentace. Takže my tady máme projekt za 200-300 miliard, možná do budoucna, a jsme v situaci, že nedostanou ty klíčové bezpečnostní subjekty ani zadávací dokumentaci kompletní, musí psát ministr vnitra o dodání zbytku dokumentace. Nezdá se vám to trochu podezřelé v případě projektu, největšího projektu za 30 let? Nemyslíte si, že situace, kdy se dostanou tyhle skupiny pod tlak, nemají dostatek času, nedostanou komplexní zadávací dokumentaci, nepřijde vám na tom něco trochu divného? Proč je to tak zmatečné? Proč se to tak odehrálo? Komu to slouží? Kdo si to tak připravila? Kdo takhle chce postupovat?
Čí je to v zájmu? No, rozhodně to není v zájmu občanů České republiky a jejich bezpečnosti. V této věci následně bylo pracovníkem Ministerstva průmyslu a obchodu vysvětleno, že opravdu byly z neznámého důvodu, tady píšeme, z neznámého důvodu. Pane vicepremiére, vysvětlete nám, jak je možné, že dostali klíčové bezpečnostní subjekty neúplnou dokumentaci a pak MPO při předání toho zbytku říká, že z neznámého důvodu soubory dokumentace předané společnosti ČEZ Ministerstvu průmyslu a obchodu číslovány nikoliv jedna, nýbrž od čísla 4, byl vynechán při číslování soubor číslo 12. Toto bylo následně doloženo i zasláním předávacího protokolu, kde předané dokumenty a v protokolu uvedené dokumenty sedí. Číslování souboru je podivné, nicméně pracovní skupině nezbývá, než vycházet z důvěry v korektnost jednání ČEZu. No, já tu důvěru teda úplně nemám. Jak je tohle možné, že MPO a vy, pane vicepremiére, jste dopustili? Neboť není k dispozici možnost tuto okolnost nějak ověřit, takže nejenom, že nedostali v pořádku zadávací dokumentaci, měli na to málo času a když posuzovali naše bezpečnostní zájmy, tak tady je konstatováno, že dokonce nemohli ani ověřit, že to, co jim nakonec bylo dodáno jako zadávací dokumentace, nedostali možnost vlastně ověřit, že je to ta skutečná zadávací dokumentace. Proto také toto stanovisko je dáváno s výhradou faktu, že nelze ověřit, zda je předaná zadávací dokumentace opravdu komplexní. Pro mě je to velmi znepokojivá zpráva. Zase si kladu otázku, proč? Máte vy důvěru k takovému postupu? Opravdu chcete, aby firma, která není schopná řádně předat ani zadávací dokumentaci, firma, která není schopná bezpečnostní požadavky státu promítnout do zadávací dokumentace tak, jak se k tomu ve smlouvě se státem zavázala, aby tato firma stavěla jadernou elektrárnu, není to rizikem, tak je to hazard z naší bezpečnostní po všech stránkách. Z výše uvedených časových důvodů se každé toto vyjádření k bezpečnostním otázkám souvisejícím s dokumentací předkládá také s výhradou, že ve stanoveném extrémně krátkém čase a extrémně velkém objemu materiálu nebylo možno projít celý text řádně, aby bylo možno s jistotou zaručit, že text zadávací dokumentace je z bezpečnostního hlediska bez problému. Neměla by to být především vláda, která by měla chtít, že ten partner podle smlouvy promítl bezpečnostní zájmy do zadávací dokumentace? Neměla by to být především vláda, která by chtěla po takovéto zprávě, kterou podepíše vicepremiér, která by měla chtít tu jistotu? Já si myslím, že měla. Dokonce opravdu mám velké pochybnosti, jak by toto bylo jednou hodnoceno, kdyby nebyla provedena náprava a nebyla by tady jistota, že ty bezpečnostní zájmy se promítly. To je vážné. Je třeba počítat, že v dokumentu mohou být skryté problémy. To stačí ty, které tam jsou zřejmé a ještě jsou tam skryté možná. Ovlivňující bezpečnost, které nebylo možno takto v krátkém čase identifikovat. K zadávací dokumentaci a ke stanovisku. V souladu se zněním článku 4.4 až 4.6 trojstranné první prováděcí smlouvy o spolupráci při výstavbě nového jaderného zdroje v lokalitě Dukovany v České republice, dále jen PPS, mezi společnostmi elektrárna Dukovany 2
akciová společnost, ČEZ, akciová společnost a Českou republikou, byla předložena Ministerstvu vnitra k posouzení zadávací dokumentace tendru pro výběr uchazeče o stavbu této elektrárny. Ministerstvo vnitra má dle článku 4.6 písmeno G PPS za úkol, takže to je přímo úkol vlastně stanovený z té smlouvy, to není nějaká svévole Ministerstva vnitra nebo pak expertů z dalších bezpečnostních institucí, ale přímo ze smlouvy. Ve smlouvě si stát sám stanovil v té trojstranné smlouvě mezi Dukovanami, ČEZem a státem, zorganizovat a vytvořit společné stanovisko zpravodajských služeb a dalších dotčených subjektů, v tomto případě NÚKIB, Ministerstvo zahraničních věcí, k bezpečnostním otázkám zadávací dokumentaci. Takže ta zpráva, z které já vám čtu pro vyjasnění, není nějakou nadstandardním krokem této expertní skupiny, ale je to požadavek vyplývající z té trojstranné smlouvy. To znamená, pro rekapitulaci, stát přijal bezpečnostní podmínky nejdříve, pak podepsal tuto trojstrannou smlouvu, ve které na jedné straně je zavázán ČEZ promítnout bezpečnostní podmínky přijaté státem. Následně podle toho paragrafu písmene G článku 4.6 je přímo stanoveno Ministerstvo vnitra jako ta instituce, která má následně vlastně zorganizovat a vytvořit to společné stanovisko, z kterého vám čtu. Proto je také podepsáno panem vicepremiérem Hamáčkem. Takže toto stanovisko, není to tudíž něco navíc, je to opravdu přesně podle stanoveného postupu, který si stanovila vláda a který k mému nepochopení sama nechce dodržovat. Toto stanovisko zde předkládané je tedy společným stanoviskem všech bezpečnostních subjektů, jejich expertů. Vláda schválila vymezení bezpečnostních zájmů a tam zase jsou to ty dokumenty, které budu citovat a které by poslanci a členové vládního výboru měli mít právo se s nimi seznámit a bohužel se tak neděje a opět o to budeme žádat a předsedové stran o to žádají. Nevím proč se s tím nemohou souhlasit. Takže vláda schválila vymezení bezpečnostních zájmů, které musí být při stavbě nových jaderných zdrojů chráněny. Bezpečnostní zájmy České republiky, nás. Ve zprávě pracovní skupiny pro bezpečnostní aspekty nových jaderných zdrojů stáleho výboru pro výstavbu nových jaderných zdrojů. Je to V147 z roku 2019 a následně o rok později schválila i její detailnější rozpracování v podobě materiálu, a to T4 z roku 2020. Takže jak je tady řečeno, vlastně ten vládní výbor má i vlastně svoji bezpečnostní skupinu, nebo pracovní skupinu pro bezpečnostní aspekty a vedle toho, jehož jsme účastní jako zástupci politických stran a přesto jsme nebyli přes opakované žádosti s těmito informacemi, ze kterých vyplývá ten dokument, ze kterého čtu, seznámeni. Tak a u obou dokumentů svým usnesením nařídila a vláda u obou dokumentů svým usnesením nařídila se těmito bezpečnostními zájmy řídit a naplňovat je. Takže ne já tady opoziční poslankyně, ale vláda. Vláda sama svým usnesením nařídila se těmito bezpečnostními zájmy řídit a naplňovat je. A tudíž požadovat i v rámci té smlouvy o těch partnerech, s těmi partnery, promítnutí těchto bezpečnostních zájmů do zadávací dokumentace. To je jedním z kroků. Samozřejmě ty bezpečnostní zájmy by se měly naplňovat nejenom při promítání
těchto zájmů do zadávací dokumentace, ale i v průběhu realizace a tak dále. Ale teď nám jde o zadávací dokumentaci a postup vlády a ČEZu v této věci. Schválený dokument vedený pod číslem D562020 následně stát i předal ČEZ a EDU 2. No, co s nám z toho vyplývá? Že vyplývá nám z toho, že vláda schválila, předala tento dokument ČEZu a EDU, těm dvou partnerům. Oni tudíž věděli, co je v těch bezpečnostních požadavcích. A tudíž to museli vědět ve chvíli, kdy se státem podepisovali tu smlouvu, ve které se zavazovali, že tyto bezpečnostní požadavky zohlední. A pokud následně několikrát na vládním výboru pan generální ředitel Beneš říkal, že oni neumí promítnout ty bezpečnostní požadavky, tak neměl podepisovat tu smlouvu. A faktem je, že dostali tyto dokumenty a zavázali se je promítnout a nepromítli je. To je v podstatě velmi jednoduchá linka. V článku 4.6 písmene A té smlouvy PPS se EDU 2 zavázala, že se těmito bezpečnostními požadavky bude řídit a že má dle článku 4.6 písmeno C PPS za úkol takto definované bezpečnostní zájmy zapracovat do zadávací dokumentace tendru. To je přesně to, o čem tady od počátku mluvím a co je naprosto klíčové. Dostali dokumenty, zavázali se k tomu je promítnout, nepromítli je. A v tu chvíli by měl tady nastoupit zejména pan vicepremiér Havlíček, MPO se svými experty. A měli to být oni, kteří měli jako první říct, že takto to není možné postupovat, že je tady usnesení vlády. To opravdu není o kritice z opozice. Já tady hovořím o tom, že vláda nedohlídla na to, aby ten smluvní partner promítl do dokumentace to, k čemu se zavázal. Zmíněná dokumentace je posuzovaná a současně se ČEZ a EDU dle článku 4.6 písmene D PPS státu zavázali doložit, že plně ošetřili všechny bezpečnostní rizika a hrozby, které jim byly státem předány. Takže vidíte, že i v této smlouvě vlastně všechny ty kroky byly dobře nastaveny. Závazek promítnout, doložit státu, že byly vlastně promítnuty ta bezpečnostní hrozby. Já si opravdu nedovedu představit, že postupujeme dál a že vy, pane vicepremiére, nemáte obavy. A jedná se opravdu o tender v řádu možná stovek miliard. A vy nemáte obavy vlastně zvažovat pokračování tendru, kde vám vaši smluvní partneři takhle zásadní věc nedoloží. A oni k tomu jsou zavázáni smlouvou. Ta smlouva je podle mě, aspoň z toho, jak jsme měli možnost se všichni s tím seznámit, jako dobře, tam je přesně popsán mechanismus, že musí nejenom promítnout, ale ještě vám doložit. My máme právo znát odpověď na otázku, jakým způsobem vám ČEZ a EDU 2 doložili, že ty bezpečnostní zájmy schválené vládou byly promítnuty. Jak se to stalo, když vlastně tady ta skupina říká, že nebyly? Zpravodajské služby posoudily vůli a schopnost narušit základní bezpečnostní zájmu státu při stavbě nových jaderných zdrojů ve výše uvedených dokumentech, ale především vláda tyto bezpečnostní kritéria sama pak přijala a schválila. Proto by se jimi měla řídit. Já se nedovedu představit, to není jenom nějaký názor z bezpečnostní komunity, zpravodajské komunity, to je opravdu závazek vlády. To, co se ale tyto služby nejsou schopny posoudit, je míra závislosti, která by vznikla, pokud by daný rizikový uchazeč měl být dodavatelem, byť i jen v konzorciu nového jaderného zdroje.
Z konzultací s MPO a týmem vládního zmocněnce vyplynulo, že jak postavení hlavního dodavatele, tak postavení člena případného konsorcia dává jakémukoliv nebezpečnému dodavateli možnost stavbu zdržovat a blokovat a požadovat ho a požadovat za to splnění požadavku, třeba ukončení sankcí, poté, co zase třeba někde ukrojí kus území svého suverénního souseda, tak jak to známe. Takže je tady velmi závažné podezření, že by vlastně někdo mohl český stát držet pod krkem. Že by vlastně ta elektrárna, o který se tady mluví, že tolik subjektů je tam proto, aby jsme měli výhodnou cenu a jako my to chceme postavit, to vnímám opravdu jako nepravdivé argumenty. Nejenom proto, že skoro všechny elektrárny, které se v posledních desítkách let, a i to jsem si prověřovala, stavěly, se vybíraly ze třech subjektů. Dostatečný počet bez vlivu na cenu, jak mi tady psal i pan vládní zmocněnec. Ale i protože zkrátka bychom neměli být područí státu, které by nás mohly vydírat a které by vlastně do té soutěže nevstupovaly jako komerční subjekt, které by do té soutěže nevstupovaly možná ani s úmyslem dostavět, protože konkrétně Rosatom má v tuto chvíli po světě rozestavěno 10 jaderných elektráren. A k tomu má dva týmy, které mají možnost vlastně se na tom podílet. Opravdu si někdo myslí, že za této situace by mohlo jít o dostavbu? Zásadní podmínky ke konkrétnímu zpracování ochrany bezpečnostních zájmů do zadávací dokumentace. Nelze říci, že by zadávací dokumentace nezapracovala vymezené bezpečnostní zájmy vůbec. To také nikdo netvrdil, že by vůbec. A to ani pan ředitel Beneš neříkal, že by vůbec, jenom říkal, že je tam nemohli zkrátka a přiznával to, že je tam nemohli zapracovat všechny, že to oni jako ekonomický subjekt neumí, přestože se k tomu zavázali a přestože to měli ministerstvu průmyslu a obchodu doložit. Dokumentace obsahuje jako nástroj ochrany bezpečnostních zájmů zpětnou možnost vyloučit nebezpečného dodavatele rozhodnutím vlády a dále řadu možností, jak vyloučit nebezpečného subdodavatele. To tam je. Ale už jsme si říkali předtím, že vlastně takovýto krok bez vysokou mírou pravděpodobností pro Českou republiku obnášel arbitráž a další dopady do již tak velmi napjatých budoucích státních rozpočtů. Tak, směrem k dodavateli. Nicméně dává zadávací dokumentace tuto možnost vládě až poté, co proběhne celý minimálně dvouletý tender, a to z bezpečnostních důvodů. Směrem k dodavatelům stanoví dokumentace řadu možností státu zasahovat už do určování subdodavatelů. V tomto ohledu jsou na rozdíl od samotného uchazeče paradoxně možnosti státu širší. Také bychom měli znát odpověď na otázku, proč to vlastně takto bylo nastaveno. Proč to vlastně, že je tam v jiné pozici vlastně ten bezpečnostní postup ve vztahu k hlavnímu dodavateli a k případným subdodavatelům. Dále, obecně k celému tendru zadávací dokumentace stanovuje možnost státu získávat informace, dokumenty z průběhu tendru a podobně. Kromě toho existuje teoreticky ještě možnost odstoupit z bezpečnostních důvodů od kontraktu již uzavřeného s vybraným dodavatelem. A tady bych si ještě chtěla položit otázku, když se podíváte na tendry a realizace těch jaderných elektráren po celé Evropě, a nejenom po Evropě, ale i v dalších částech světa, tak si kladme otázku, jak vlastně, jakou roli hraje ta cena a čas
protože když se podíváme, většina těch projektů nakonec je realizována mnohdy až za trojnásobnou cenu, někdy realizována až za trojnásobný čas. A je zřejmé, že uchazeč, který není komerčním subjektem, který je propojen se státním rozpočtem Ruské federace, je velmi pravděpodobné, že by opravdu tu cenu dal nižší, ale vedlo by to opravdu k skutečnému dokončení stavby za těchto podmínek? Bylo by to opravdu tak, že by za nižší, když už bychom odhlídli i od těch bezpečnostních zájmů, za tuto nižší cenu byla někdy vůbec za podmínek, kdy mají dva týmy a rozestavěných 10 elektráren, bylo by někdy vůbec dokončeno, protože my to děláme, protože potřebujeme nějakou kapacitu energetického zdroje. Takže i tuto otázku si musíme položit. A kdyby tam byly rozdíly? Kdyby tam byl rozdíl mezi třeba cenou toho dodavatele Rosatom a třeba dodavatele z Jižní Koreje, z Ameriky nebo z Francie, tak jak velký by ten rozdíl musel být? Kolik ta naše suverenita? Kolik stojí? Na kolik ji vy odhadujete? Pro mě je hodně cená. Kromě toho existuje teoreticky ještě možnost odstoupit teda již v případě uzavřeného kontraktu, a to je i to, o čem jsem mluvila na začátku, že tady někteří jasně říkali, my tyto rizikové partnery nechcem, a neříkají to, jak jsem zmiňovala, jenom zástupci pěti demokratických stran. Říká to ale i vláda ve svých dokumentech, že by to tak být nemělo. A přesto tak nekoná a nedohlíží na ty závazky, ke kterým se sama zavázala a jejich partneři. Takže jak je tady napsáno, je tady riziko, že přestože bude uzavřeno, tak přijde nová vláda. Říkali jsme, že se to týká třeba dalších 4 vlád. A přestože bude uzavřeno, tak ještě může být zrušeno. Sice z následky arbitráže, ale pro eliminaci třeba těch bezpečnostních rizik, které bohužel vláda teď nechce zohlednit. Tím by se však celý projekt zastavil. Proto je možná lepší ho zastavit, pozastavit, přehodnotit, vyhodnotit teď po všech stránkách. Po stránkách ekonomických, po stránkách dopadu na rozpočty jednotlivých domácností, po stránkách dopadu na rozpočty v dalších možná desítkách let, po stránkách výkupní ceny, je opravdu a v neposlední řadě po těch bezpečnostních stránkách. Takže je tady otázka, ukončení kontraktu s dodavatelem je tak jediným nástrojem zadávací dokumentaci, který umožňuje reagovat na rizika pro bezpečnostní zájmy České republiky, která by nastala až po vydání uchazeče a uzavření kontraktu s ním. Pro mě jednoznačně v zájmu České republiky, bezpečnostním, ale i ekonomickém, je konat v tuto chvíli před oslovením těch uchazečů. Otázkou je však reálnost takového postupu, že čím budeme dál vlastně od toho okamžiku vypsání výběrového řízení, tak tím méně reálnější a dražší je takový postup, který by ochraňoval ty zájmy České republiky. Sice je možné dle materiálu zpracování bezpečnostních požadavků státu do dokumentace doložit stavbou bez dodavatele, nicméně dokumentace sice zmiňuje potřebu poskytnutí veškeré potřebné asistence dodavatele pro dokončení elektrárny, ale v praxi, zejména pokud by šlo o ukončení z geopolitických důvodů, nelze tuto asistenci realisticky očekávat. Obě uvedené možnosti zpětného ovlivnění výběru uchazeče, odmítnutí uchazeče či rozvázání kontraktu s dodavatelem jsou pouze nástroje relativní a také krajní. Proto ten postup oslovovat všechny 4 bez ohledu na naše bezpečnostní zájmy není, mírně řečeno, není moudrý. Není moudrý. A tedy oba trpí obdobnou slabinou. Jednak
by jejich využití znamenalo značné ztráty finanční, již jsme tady hovořili o arbitráži, ztrátu času i důvěry ve schopnost státu zajistit tento důležitý projekt. To je další věc, že čím zmateněji, a to je opravdu ta zmatenost, spočívá i v tom, že si vláda podepíše smlouvu a pak nedohlíží na její naplňování, schválí si svoje bezpečnostní garance, kritéria a pak je nepožaduje, tak tím se stáváme nevěrohodnějšími partnery pro kohokoliv. A opravdu to riziko, že v takovém případě vlastně ti partneři, kteří opravdu přichází v úvahu jako dodavatelé z demokratických zemí, nebudou investovat téměř 1 miliardu korun, nepůjdou do toho tendru a nebude dosaženo toho, o čem pán ministr velmi často mluví, to znamená větší konkurenceschopnosti, konkurence v rámci té soutěže. Jednak bych jejich využití zřejmě znamenalo zahájení řady soudních sporů, možná na desítky let, a to už jsme také někdy zažili, anebo arbitráží. Jsou to tedy nástroje poměrně neefektivní, neboť možnost vlády je využít bude při zvážení jejich důsledků velmi snížena. Já potom, když si tohle přečtu, když se se všemi okolnostmi, nejenom s tímto dokumentem seznámím, já vůbec nechápu, nerozumím tomu, pane vicepremiére, proč takovýmhle nebezpečným způsobem chcete pokračovat, postupovat. Oproti první prováděcí smlouvě, která zmiňuje mechanismus, který by umožnil předat investorovi bezpečnostní požadavky pro následné zapracování do dílčích kontraktů, předložená zadávací dokumentace tento mechanismus upravený nemá. Proč? Nevíme. A proto je třeba to zapracovat. Ale toto je pochybení a je mi to moc líto, pochybení zejména na straně MPO. Jak to, že tento mechanismus tady není? Jak to, že ještě nebyl zapracován? Nebo nás informujte o tom, že je zapracován. Ale tuto jistotu nemáme, protože ta důvěra opravdu v tuto chvíli už je velmi nízká. Je potřeba nás dalším postupem vlády seznámit, protože ta rizika a i vlastně i pro vás, pane vicepremiére, do budoucna, pokud byste posunul dál takový tendr, já si myslím, že by byl vysoký a zcela v dobrém řečeno. Lze shrnout, že je paradoxní, že dokumentace dává řadu možností neschválit nebezpečného subdodavatele, ale dává prakticky jen jeden nástroj, jak ošetřit problém nebezpečného uchazeče. No a tady se dostáváme i k té situaci, kdy ještě na vládním výboru bylo hovořeno o tom, že de facto pravděpodobně budou teda ty tři uchazeče z demokratických zemí, byl to takzvaný model 3+2, a najednou z toho máme model 4 a jakoby vylučujeme oslovení Číny, která asi o to stejně nikdy neměla zájem. A Rusko se nám dostává do pozice možného hlavního uchazeče, ale tady se dozvídáme, a já to ještě jednou zdůrazním, že paradoxní je, že dokumentace dává řadu možností neschválit nebezpečného subdodavatele, ale dává prakticky jeden nástroj, jak ošetřit problém nebezpečného uchazeče. A tak se nám Rusko dostává do pozice uchazeče, hlavního dodavatele. Přitom bezpečnostními složkami identifikované a vládou schválené zájmy, viz D56 roku 2020, vládou schválené zájmy, ne kritika opozice, vládou schválený dokument, se primárně věnovaly míře nebezpečnosti samotných uchazečů, to znamená ty, kteří budou přímo osloveni, nikoli primárně subdodavatelům. V tomto ohledu zadávací dokumentace klíčové bezpečnostní zájmy stanovené vládou zohledňuje nedostatečně. Takže máme zadávací dokumentace, máme bezpečnostní dokumenty schválené vládou. Oni v té zadávací dokumentaci nejsou promítlé, přestože k tomu je smluvní strana zavázána a nic se neděje. Nepřijatelné.
naprosto zásadní. Nechápu proč. Ministerstvo vnitra dodatečně obdrželo po požádání MPO k zadávací dokumentaci přehledovou tabulku. Jak je možné, že pro tak závažné posouzení nedostalo ministerstvo vnitra, které je ze smlouvy pověřeno organizovat tuto pracovní skupinu, kompletní materiály, včetně tabulky, která popisuje, jak dle názoru investora byly zapracovány dokumentace identifikované bezpečnostní hrozby. Je však třeba uvést, že, a teďko prosím o pozornost, cirka 17 identifikovaných hrozeb z dokumentu vlády, takže ze 17, ale počkejte, to není, no, Petře. Takže je potřeba říci, že ze 17 identifikovaných hrozeb definovaných dokumentem vlády D56 z roku 2020 je v tabulce nějakým způsobem komentováno, reálně ošetřeno pouze 5, takže ze 17 hrozeb z dokumentu schváleným vládou je ošetřeno 5. Jo, tak aby jsme si uvědomili ten poměr, jak je to zpracovaný. Máme tady 17 definovaných hrozeb. Děkuju, pane více. Takže vážím si toho. Takže ze 17 definovaných hrozeb máme 5. To je totální selhání. To ukazuje, že bezpečnostní zájmy, které měl investor do dokumentace zapracovat a ochránit, nejsou zapracovány dostatečně. Já si myslím, že je naprosto zásadní, aby nám pan vicepremiér, ostatní členové vlády, protože za to nese vláda zodpovědnost, aby nás i jako členy vládního výboru, aby jako předsedy politických stran nás informovali, jak je možné, že se 17 definovaných hrozeb je vlastně ošetřeno 5. Je třeba též poznamenat, že řada opatření, které jsou v této tabulce uvedena, jsou zcela standardní, samozřejmá. Bezpečnostní opatření například dodržování povinnosti dle zákona a dalších předpisů o kybernetické bezpečnosti, která by musel dodržet prakticky jakýkoliv projekt či kritická informační infrastruktura, i kdyby nebyla zpracována speciální studie o hrozbách v souvislosti se stavbou nového jaderného zdroje. To znamená, že my nedodržíme ani to, co je standardní u podstatně méně významných a finančně objemných investic, u méně významných strategických investic, ze 17 požadavků vládou schválených bezpečnostních prvků, tam je promítnuto jenom 5 a jste klidní? Já ne. Řada opatření v tabulce uvedených také není vůbec řešení bezpečnostních zájmů identifikovaných ve výše uvedených dokumentech. Řada opatření má též charakter, že neřeší podstatu daného bezpečnostního problému, ale pouze je zmiňuje. Je překvapivé, že v dokumentu není vůbec zapracován či využit demonstrativní výčet možných kritérií, která zpráva V147 z roku 2019 uváděla na straně 21 a 22. My bohužel nemáme možnost se s tím seznámit. Proč? Využití těchto kritérií v zadávací dokumentaci by přitom zohlednilo ohrožení bezpečnostních zájmů vymezených v tomto dokumentu. Doporučuje se proto, aby investor právě tato demonstrativně uvedená kritéria ze strany 21 a 22 zmíněné zprávy zapracoval do zadávací dokumentace tendru tak, aby rizikům předešel. A tak opět se musíme ptát, ale hlavně musíme dostávat ty odpovědi. Bylo již zapracováno? Můžete nám, pane vicepremiére, garantovat, že byly zapracovány tyto výhrady? Můžete nám garantovat, že zadávací dokumentace, tak jak je smluvně ošetřeno, tak byly zapracováno všech těch 17 výhrad?
máme jistotu, že vás informoval ČEZ a EDU II o všech těchto krocích? Jak jsou ošetřeny naše bezpečnostní zájmy? Aby byla řádně splněna povinnost zapracovat vymezené bezpečnostní zájmy do zadávací dokumentace, je třeba do článku 1.5 dokumentu zohlednit kritéria, která bude vláda zvažovat při rozhodování o případném vyloučení uchazeče. Takže i dopředu a jasná kritéria. To je také, o čem jsem hovořila, je potřeba nejenom ve výběru dodavatele, ale i dopředu jasná kritéria, která by mohly vést k vyloučení dodavatele. Vy jste, pane vicepremiére, hovořil několikrát o možném vyloučení v průběhu nebo na konci tendru. Můžete nám garantovat, že jsou proto už stanovena jasná kritéria, jak je tady požadováno? Navrhujeme kritéria zapracovat do části, kde je deklarováno, že vláda může zrušit tendr. To je naprosto logický požadavek. Do této části patří, pokud je napsáno, že vláda může zrušit tendr, tak je naprosto zřejmé, že vláda si musí dopředu stanovit kritéria, pokud vůbec připustíte toto riziko, což bych považovala z bezpečnostního ekonomického důvodu jako chybný postup, ale pokud byste se přeci jenom rozhodli touto cestou jít, to znamená, že byste se rozhodli, že byste vylučovali v průběhu na konci, tak dopředu je naprosto klíčové zapracovat kritéria, za jakých podmínek vláda může zrušit tendr. To není důležité jenom pro nás. To přece musí být velmi důležité i pro ty uchazeče. To je přece předpokladem pro to, aby jsme byli vůbec solidním partnerem. Je nepředstavitelné tady několik měsíců vykládat to, že vláda vlastně ten tender teda může někoho vyloučit v průběhu, na konci, a přitom si vláda sama tato kritéria pro možné vyloučení uchazečů nedefinovala. To si myslím, že je také velmi alarmující a máme dostat odpověď na to, jakým způsobem k tomuto vláda přistoupí, jak ta kritéria budou vypadat, tak, aby byla splněna podmínka předvídatelnosti. Toto zapracování je v zájmu transparentnosti a předvídatelnosti vůči uchazeči, opravdu solidnosti i vůči těm možným uchazečům, a současně je v zájmu zmíněného dodržení povinnosti zapracovat vládou schválené bezpečnostní zájmy do zadávací dokumentace. Několikrát bylo řečeno. Demonstrativní výčet by měl nejlépe vycházet ze zmíněného vládou schváleného dokumentu V147, to znamená, že by to měl být opravdu demonstrativní, jasně definovaný výčet, který tato kritéria obsahuje právě na té straně 21 a 22, kterými jsme nikdy neviděli. Ale asi je to závažné, pokud tyto instituce, jejich experti požadují, aby se to vlastně dostalo, aby vláda jasně definovala tato kritéria pro možné vyloučení uchazečů v průběhu či při ukončení tendru. Navrhujeme proto doplnit demonstrativní výčet přímo do textu. Současně je nutné zpřesnit dikci ustanovení tak, aby bylo zcela jasné, že stát může do procesu z bezpečnostních důvodů v jakékoliv fázi přípravy tendru, samotného tendru i po něm. To znamená, že z toho odstavce, který jsem teď citovala z té zprávy, jasně vyplývá, že není jasná přesná dikce ustanovení, ve kterém bude jasné, že stát může do toho procesu, a vy o tom mluvíte, že může stát do toho procesu v průběhu, na konci zasáhnout, vyloučit, ale přitom stát sám si to tam nenapsal přesně, nedal si přesně ta kritéria.
A to je také podle mě v tuto chvíli, a to mluvíme jenom o té bezpečnostní oblasti, nemluvíme, a kolegové určitě budou mluvit i o té otázce výkupu cen, ceny stavby, dalších aspektech. A teď pořád ještě vycházíme pouze jednoho jediného dokumentu, který vychází ze smlouvy schválené vládou a dokumentů, bezpečnostních dokumentů schválených vládou. Samozřejmě ta celá otázka vypsání tendru je výrazně komplexnější, než jsou pouze tyto bezpečnostní otázky. A dostávám se k bodu, o kterém jsem tady na půdě Poslanecké sněmovny mluvila již několikrát, a to je otázka postupu podle zákona o zadávání veřejných zakázek, paragrafu 29a. Otázkou je, zda stačí pro zdůvodnění využití výjimky ze zákona o zadávání veřejných zakázek, protože podle paragrafu 29a, a víme, že to je bezpečnostní výjimka, to jsou opravdu v tom zákoně, když se podíváme do znění vlastně zákona o zadávání veřejných zakázek, podíváme se do znění, tak tam musí být závažné bezpečnostní důvody. Vlastně je to otázka toho, že nepostupujete standardně podle zákona o zadávání veřejných zakázek, u takhle velkého tendru oslovujete třeba jednotlivý uchazeče, ale může to být jenom tehdy, když k tomu máte závažné bezpečnostní důvody. A to je, a dostanu se v tom textu tady té skupiny expertů, ale je to naprosto logické. Vlastně, a bavili jsme se na vládním výboru o tom několikrát, jestli lze postupovat podle zákona o zadávání veřejných zakázek na tuto výjimku podle paragrafu 29a, nebo nelze. Nakonec bylo přistoupeno k tomu výkladu, že lze, že tady jsou opravdu závažné bezpečnostní důvody, ale ty závažné bezpečnostní důvody jsou definovány právě v těch dokumentech bezpečnostních schválených vládou a předpokládá se při aplikaci tohoto paragrafu to, že je sama vláda bude dodržovat a bude požadovat jejich aplikaci. A v tom je právě ten velký rozpor, kdybychom mohli ještě narazit na postup podle zákona o zadávání veřejných zakázek. Pouze to, že se dává možnost státu zpětně odmítnout uchazeče, který vyhraje tendr. To přece víme, že když budeme dělat jinou soutěž a nebudeme postupovat podle tohoto paragrafu 29 zákona o zadávání veřejných zakázek, tak vy nemůžete v průběhu soutěže, na konci soutěže svévolně kohokoliv vyřadit. Ale pracovní skupina se obává, že pouhé stanovení této možnosti uchazeče zpětně odmítnout vládou, to znamená, že pouze to, že si řeknete, že ho můžete zpětně odmítnout, není tím, co bude postačovat posuzujícím orgánům pro využití této výjimky. A chtěla bych říci, že tuto výjimku může posuzovat nejenom náš ÚOHS, Úřad na ochranu hospodářské soutěže, ale můžou to posuzovat soudy a může to posuzovat i Evropská komise. To znamená, že pokud my budeme aplikovat paragraf 29a zákona o zadávání veřejných zakázek tímto způsobem, jak navrhuje vláda, to znamená možnost vyloučení, a ještě jsme si k tomu nedali kritéria, a nebude zohledňovat de facto vlastní bezpečnostní zájmy vládou schválené, tak je velmi pravděpodobné, že ten projekt neuspěje, že ten tender nebude úspěšný, protože při první příležitosti, a věřte mi, jde o velké peníze, to skončí buď to u našeho ÚOHSu na několik let, a takže ty argumenty, aby rychle, už to musíme vypsat, a aby jsme, tak vůbec neplatí, tak to skončí u ÚOHSu, skončí to u soudu a skončí to u Evropské komise. A my víme, že tento projekt se posuzuje na úrovni Evropské komise, že se posuzuje, jestli tam není nedovolená podpora, že se posuzuje z mnoha důvodů, z mnoha kritérií tento projekt. A není to ta zlá Evropská komise, my dopředu víme, že tam musíme notifikovat, my dopředu víme, že musíme obstát i s tím svým postupem.
A tady vlastně už dopředu z vlastních dokumentů se dozvídáme, že je ten náš postup zpochybnitelný. Takže ten, kdo takto postupuje, de facto dopředu ten projekt zdržuje a de facto dopředu ten projekt zpochybňuje. No to přece není rozumné. To nemůže dělat ten, kdo opravdu říká, že má zájem postavit. To není rozumné. A na tomto případném negativním stanovisku by mohl následně celý projekt zkrachovat. Přesně tohle se píše v té zprávě, kterou podepsal pan vicepremiér Hamáček a zná ji i pan vicepremiér Havlíček. Zde tedy jde o jednu z klíčových otázek, na kterých celá filozofie projektu stojí. Ta spočívá v tom, že se nebude postupovat podle zákona o zadávání veřejných zakázek, je si pak třeba uvědomit, že například výklad toho paragrafu 29 písmeno A gestora zmíněného zákona MMR v této otázce se během přípravy projektu v posledních dvou letech radikálně proměnil. A to je samozřejmě také znejisťující, protože samozřejmě jediný, kdo může dát výklad zákona, je soud a teprve soudní přezkum by nám potom dal jistotu toho postupu. Ale přesto je tady gestor, co se týče postupu podle zákona o zadávání veřejných zakázek, a to je Ministerstvo pro místní rozvoj, a tam došlo k výraznému posunu a na ten pohled, jak lze postupovat podle tohoto zákona, podle toho paragrafu 29a, a já jsem ty diskuze několikrát zažila i na tom vládním výboru. Původně využití paragrafu 29a, MMR nepovažovalo za vhodné. Opravdu i tohle bylo v té diskuzi na vládním výboru. Následně stanovisko změnilo a za možné jej považuje. Proto je třeba klíčové základní bezpečnostní zájmy v procesu, včetně zadávací dokumentace, skutečně a prokazatelně ošetřit. A tohle je právě to, kdy vlastně ten paragraf 29a se uplatňuje pouze v případě závažných bezpečnostních důvodů, ale pak to znamená jako závazek pro zadavatele, v tomto případě ČES, ošetřit ty bezpečnostní zájmy, protože kromě jiných rizik, o kterých jsem mluvila, budeme stát ještě před tím, že celý projekt bude vlastně shozen z hlediska hospodářské soutěže, ÚOHSem, soudy, Evropskou komisí. A to ten, kdo tady říká, že vlastně ty chce stavět, vlastně by neměl dopustit taková ta rizika a dělat vlastně takovéto úplně zbytečné chyby. Protože to má i závažný důvod právní. Nelze připustit situaci, kdy na pouhé právní otázce může celý postup projektu zkrachovat v některém z klíčových řízení soudních před Evropskou komisí ÚOHSem, jak zde bylo řečeno. Pokud by však byla stanovena níže uvedená tři kritéria, stanovující bezpečnostní parametry toho, kdo se může do tendru přihlásit, šlo by o jasné naplnění ustanovení prováděcí smlouvy dle bodu 4.6 a současně by to odstranilo vážně hrozící problémy s popíráním aplikovatelnosti bezpečnostní výjimky ze zákona o zadávání veřejných zakázek dle toho zmiňovaného paragrafu 29a. Takto při stanovení určitých parametrů by tato debata a zpochybňování oprávněnosti využití paragrafu 29a již nehrozily. Takže dokonce vlastně v tomhle dokumentu zpracovaném tou bezpečnostní skupinou jsou návrhy, které by měly být splněny, abychom se tomu riziku budoucích soudních sporů, přezkumu ÚOHSu, přezkumu Evropskou komisí v rámci notifikace, abychom uspěli. A já si myslím, že ten, kdo říká, že chce stavět a dokonce dostavit, že cíle by nemělo být stavět, ale dostavět, když už se teda stát rozhodne touto cestou jít, tak kdyby bylo v zájmu dostavět,
tak by tyto rizika byly ošetřeny. A já se myslím, že to je další věc, která by měla být vyjasněna poslanecké sněmovně, výborům, předsedům politických stran, členům vládního výboru, jakým způsobem i toto použití a aplikace paragrafu 29a zákona o zadávání veřejných zakázek bylo vlastně vyřešeno. Je dále zřejmé, že s ubíhajícím časem a postupem celého projektu se budou zvyšovat obtíže a problémy spojené s případnou snahou bezpečnostní problémy vyřešit. Zvláště ty, které již existovaly na počátku procesu. A to vyřešit bez výrazných nákladů a ztrát. A říkali jsme si, že ty náklady a ty rizika jsou v oblasti finanční, politické, časové. Čím později se takové rozhodnutí přijmou, to znamená, čím víc budete odkládat, to vyřešit ty bezpečnostní výhrady. Čím víc předtím budete strkat hlavu do písku, tím budou možnosti na řešení menší a náklady pro Českou republiku a její zájmy zkrátka vyšší. Manévrovací prostor pro vládu se bude zkrátka s postupem času zužovat. On je však problém v tom, že máme pár měsíců do voleb a do této pasti dostává tato vláda i ty vlády nadcházející. A to opravdu není fér. A vědomě, protože všechna upozornění tady zazněla, nejenom tady, zazněly to tady už několikrát, je to dokumentováno, je pro mě nepochopitelný tento postup. Jedním z problémů dále je, že v dokumentu 1.2a a na straně 6 je třeba upozornit, že nastavené podmínky zřejmě v zásadě vylučují některé potenciální uchazeče. Souvisí to s požadavkem na existenci již postavené referenční elektrárny o požadovaném výkonu. A to, co teď budu číst, je potřeba tomu také věnovat pozornost, protože z těch informací se zdá být, že opravdu ta dokumentace je připravena jen pro někoho. Protože konkrétně podmínky vylučují společnost Atmea, která nemá referenční jadernou elektrárnu a korejskou KHNP. A víme, že na světě je velmi malý, limitovaný počet možných dodavatelů. Hovoří se v případě českého dodávky o 5, ale přesto si dopředu stanovíme taková kritéria, technická kritéria, že to rovnou ty některé uchazeče handicapuje nebo dokonce vylučuje. Jejich referenční elektrárna nemá výkon do 1200 MW, jak to požaduje zadávací dokumentace, ale 1400 MW. Proč to tak je? Proč to tak je? Komu to vyhovuje? Kdo to tak chce? Podobně toto platí pro společnost EDF, která chce sice nabídnout reaktor o výkonu 1000 MW, ale ten ještě nemá postavený, má pouze referenční reaktor 1600 MW. Je pak velkou otázkou, jak striktně v procesu výběru uchazeče bude toto kritérium uplatňováno, protože by snadno mohlo být použito jako eliminační. A já vůbec nechápu, když teda někdo dává kritéria a dobře ví, vlastně jaké kapacity, kde, které če těch společností je opravdu několik málo postavil. Proč se rovnou píší kritéria, která některé subjekty vylučují? Nebo vlastně dopředu se neřekne, jestli budou zásadní a eliminační. To je opravdu zase prostředí, které velmi zpochybňuje to, jestli vůbec jiné subjekty, kromě Rosatomu, na který nejspíš je to napsáno, mají investovat prostředky, energii, do toho se zacházku ucházet. Takže i na tomto se ukazuje, že zadavateli nejde o co největší konkurenceschopnost, o co nejlepší cenu, o čem jsme tady byli několikrát přesvědčováni. Proč je to takto upraveno?
Navrhujeme proto upravit text zadávací dokumentace týkající se referenční elektrárny tak, aby bylo postaveno najisto, že nebude díky dikci v této části některý z uchazečů vyřazen. I tato připomínka a výhrada je natolik závažná, že si myslím, že máme mít seznámeni s postupem. Byla tato dikce upravena? Nebo dopředu formou kritérií jsme to napsali tak, že některé nebo většinu uchazečů dopředu vyřazujeme? Jde nám o soutěž? Jde nám o nejlepší cenu? Nebo to je připraveno jen pro někoho? To je jedna z dalších věcí, o které nás musí na všech těch zmíněných úrovních vládní představitelé a zástupci ČEZu informovat. Proto jako zásadní připomínku tedy vznášíme návrh dát do zadávací dokumentace několik základních bezpečnostních parametrů. Jsem přesvědčena, že tam musí být všechny ty, které přijala vláda, které by museli splňovat každý uchazeč, respektive všichni členové případného konzorcia. To znamená, že ty bezpečnostní kritéria nemůže splňovat jenom ten hlavní uchazeč, který bude osloven, ale opravdu všichni členové konzorcia. Požadavek stanovení takovýchto minimálních bezpečnostních požadavků se opírá o závěr vládou schváleného dokumentu. Jo? Zase chceme jenom bezpečnostní požadavky, které si stanovila a schválila sama vláda České republiky. Sama vláda České republiky si jasně stanovila bezpečnostní požadavky. Prosím zástupce vlády, aby se tím řídili. Zpráva pracovní skupiny stáleho výboru pro jadernou energetiku pro otázky týkající se bezpečnostních zájmů státu v oblasti jaderné energetiky, revize číslo 04, číslo jednací V147, 2019, strana 21, již zmiňovaná. Tento vládou schválený požadavek tak nelze v dokumentaci opominout. A my jsme v situaci, že byl opominut a my máme právo znát odpověď na otázku, jak je to možné, jak byla učiněna náprava. Nakonec vlastně smluvní partner má MPO podat zprávu, že všechny bezpečnostní kritéria byly zohledněny. Jak je možné, že na to MPO nedohlídlo? Kdo za to nese politickou zodpovědnost? Tento požadavek mimochodem také požaduje, aby byli účastníci řízení proti těmto požadavkům testování před tím, než budou vyzváni k podání nabídek. Takže zase jsme u toho, že ten postup by neměl podle vládou schválených parametrů, nemají být vyřazováni v průběhu na konci se všemi těmi riziky. Ale ještě jednou, tento požadavek mimochodem také požaduje, aby byli účastníci řízení proti těmto požadavkům testováni předtím. Došlo k tomu testování? Provádí se toto testování předtím, než budou osloveni, když na setkání s předsedy stran byli předsedové informováni, že bude osloven i dodavatel z Ruska, který podle všech těch dokumentů vládou schválený nemusí projít tím testováním. Je to tak, že když ČEZ teďko hovoří a vyjednává o konzorciích, bude prováděno toto testování předtím, než budou podáni k podání nabídek, i když by byly součástí konzorcia? Jak v tuto chvíli ČEZ vyjednává o konzorcích, jak v tuto chvíli, jaká je role MPO, jaká je role vlády? Nechali jste ČEZu úplně volnou ruku v postupu a necháte se pak jenom seznámit s výsledkem? Pošlete panu řediteli Benešovi dopis, že může spustit tender, protože je všechno v pořádku, přestože zkrátka nebyly splněny smluvní podmínky. Jaká je představa vlády? Kdy proběhne vlastně to testování na ty bezpečnostní požadavky tak, jak si to vláda schválila? Jaký bude další postup? Bez těchto kritérií by v zadávací dokumentaci byla paradoxně pouze
ekonomická či technická kritéria, která mohou být eliminační pro některé uchazeče. Zkrátka není možné si schválit i bezpečnostní kritéria a pak tam nechat pouze ta kritéria ekonomická a technická. Za to ještě významnější bezpečnostní kritéria, která má dokonce dle článku 4.6 PPS zadávací dokumentace povinně obsahovat. Takže vy si podepíšete smlouvu, kde podle té smlouvy opravdu ta zadávací dokumentace musí ta bezpečnostní kritéria jako povinně obsahovat. No a pak tam to neobsahuje a nic se neděje. Neslyšeli jsme, vláda vyvolala jednání s ČEZem, požaduje, aby to bylo napraveno, aby to bylo doplněno. Nic takového tady nezaznívá. Je potřeba hájit bezpečnostní zájmy státu. Taková situace by byla těžko odůvodnitelná a opravdu je to z několika důvodů, ať už je to ten aplikace zákona o zadávání veřejných zakázek, ať už jsou to všechny ty další důvody. Dále je třeba upozornit, že dle PPS příloha C má být oznámení o vyhodnocení nabídek předloženo státu do 31.12. Já vím, že tady v tom snad již došlo k nějakému posunu. Vím, že na jednání jste oznámil, pane vicepremiére, společně s panem generálním ředitelem, že by tam měla být ta 12-měsíční lhůta a to lze hodnotit jako pozitivně. Nicméně ta předložená zadávací dokumentace uvádí, že k tomuto datu dojde již k výběru preferovaného uchazeče nebo uchazečů. Považujeme za potřebné jasně upravit v zadávací dokumentaci, že budou vládě do uvedeného data předložena hodnocení všech uchazečů. Takže ani toto jste neošetřili, aby bylo vlastně promítnuto do té zadávací dokumentace. Bez ohledu, jak v tomto hodnocení jejich nabídky uspěly. A v případě, že by tomu tak nebylo, výrazně by se tím zvýšilo riziko, že mezi předloženými nabídkami budou pouze nabídky od rizikových uchazečů. Možná jenom od toho jednoho. Což výrazně sníží rozhodovací pozici státu. My si opravdu jdeme tou cestou, že je možné, že třeba ti uchazeči z těch demokratických zemí vůbec nedají nabídku. My sice budeme říkat, že chceme co největší konkurenci, ale budeme stát třeba před jednou nabídkou, protože to je dokonce velmi pravděpodobné. Ono konkurovat firmě, která je de facto státní agenturou naprovázenou se státním rozpočtem, je fakt hodně těžký pro typický komerční subjekty. Bez ohledu, jak v tom hodnocení jejich nabídky uspěly, a tak tato hrozba, že se výrazně sníží rozhodovací pozice státu. Zapracování varování NÚKIBu Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost ze 17.12. roku 2018, dále jen varování. V předložené dokumentaci není obsaženo žádné předsmluvní hodnocení rizik podle paragrafu 8 odstavec 2 písmeno A vyhlášky o kybernetické bezpečnosti. Takže nejenom, že tam nejsou vlastně ta hodnocení v jiných oblastech bezpečnosti, ale víme, že například kybernetické útoky na strategické cíle, jako je jaderná elektrárna, jsou nesmírně závažné, ale bohužel v současné době kybernetické útoky jsou v podstatě téměř na denním pořádku. Zažili jsme to například v době koronakrize na nemocnice a zažívají to i naši partneři v dalších zemích. Někdy jsou to státní aktéři, někdy jsou to možná soukromí aktéři. Ale my dopředu víme, že nám tady NÚKIB zpracoval varování. A v předložené dokumentaci není obsaženo žádné předsmluvní hodnocení rizik.
Takže my ještě navíc vlastně nenaplňujeme ani tady ty standardy bezpečnosti. To je povinné provádění hodnocení rizik spojený s předmětem výběrového řízení, ve kterém by bylo zohledněno varování, vypočtena hodnota rizika a zvažováno přijetí různých opatření ke snížení rizika, řízení rizik. Není zřejmé, zda již bylo vůbec provedeno a zda tedy byly informace obsažené ve varování zohledněny při koncipování dokumentace determinující výběr dodavatele. To je další věc. Kybernetická bezpečnost je jedním z významných faktorů naší bezpečnosti a já bych chtěla moc poprosit, aby jsme byli informováni o tom, jak byly tyto požadavky NÚKIBu zohledněny v zadávací dokumentaci, ale i v celém procesu. Protože i tohle je pro mě naprosto nepochopitelné. Na varování NÚKIB obecně odkazuje další dokument, nicméně pouze ve vztahu k subdodavatelům a osobám kontrolujícím dodavatele a nadto ještě pouze ve vztahu k varování, které má označovat za hrozbu určité konkrétní dodavatele, ačkoliv je určitě vhodné tuto formulaci v dokumentaci ponechat. Neboť nelze předvídat, jaká opatření budou ze strany NUKI v budoucnu vydána. Takto koncipované varování dosud vydáno nebylo. Varování z 17.12.2018 označuje za hrozbu v oblasti kybernetické bezpečnosti technické a programové prostředky určitých výrobců, nikoliv osobu dodavatelem. Takže se dozvídáme a předpokládám, že i vám na tom záleží, aby bylo postupováno i v zájmu naší kybernetické bezpečnosti, že ani tyto výhrady, tato kritéria nebyla zohledněna a prosím, aby i toto bylo projednáno, řádně projednáno, abychom byli ujištěni, že se postupuje na návrhy podle těch varování našich expertních skupin. Doporučující připomínky. Upozorňujeme, že v tabulce, která má shrnovat, jak byly bezpečnostní zájmy identifikované zpravodajskými službami jako projektem ohrožené, není na rozdíl od samotné dokumentace vůbec zmíněna možnost vlády uchazeče nakonec odmítnout. Přestože i vy, pane vicepremiére, opakovaně říkáte, že je to možné v průběhu, nakonec, a i když jsme si řekli všechna ta rizika, i když jsme si zdůraznili, že vlastně, když to neuděláte dopředu, že nejspíš to napadne, bude napadeno u soudu, u hospodářské soutěže, Evropské komise, ale vy dokonce na rozdíl od samotné dokumentace dopustíte, aby vůbec ta zmíněná možnost vlády nebyla vůbec zohledněna v té bezpečnostní tabulce. Podle dostupných informací investor na textu zadávací dokumentace dále pracuje a upravuje ji v době, kdy již běží lhůta, kterou má stát pro zpracování připomínek k ní. Takže já jenom zopakuju to, co jsem tady přečetla, že stát má nějakou dobu pro zpracování připomínek k zadávací dokumentaci, která už by měla být v nějakém konečném znění. A souběžně s tím vlastně dochází ještě ke změnám toho dokumentu. Já si myslím, že tento postup zkrátka je nepřijatelný. Tam je nezbytné, aby byla zpracována dokumentace podle požadavku státu, tak jak se další subjekt zavázal. Bylo dokončeno to zpracování dokumentace a pak v klidu komplexně stát posoudil z bezpečnostních, z ekonomických a dalších kritérií, zda je ta dokumentace v pořádku. Já si vůbec nedovedu představit, v jakém zmatku a pochybnostech se ten celý proces odehrává. Když tady je napsáno, že investor na textu zadávací dokumentace dále pracuje a opravuje ho, a to i v době, když běží lhůta, kterou má stát pro zpracování připomínek k ní. Jak může někdo pracovat a měnit dokumentaci
době, kdy už ten druhý subjekt, ale v tomto případě stát, má posoudit, jestli ta dokumentace odpovídá nebo neodpovídá. Já bych chtěla poprosit, aby i o tom jsme byli informováni, jak je vůbec možné, že jste jako se do takového chaosu pustili. Jak můžete posuzovat něco, když vlastně nevíte, jestli je to ta definitivní verze, fáze. To je přece úplně proti vší logice. Platí ještě tyhle připomínky, nebo už byly změněny? V jaký fázi je ta zadávací dokumentace? Kdo to posoudí a dokdy to posoudí? Jak mohou být prováděny změny na něčem, co už vlastně k čemu se někdo vyjádřil a někdo se bude vlastně třeba potom vyjadřovat ještě úplně k jiné verzi a ví někdo ještě k čemu se vyjadřuje? A to je prosím zadávací dokumentace pro největší tender, který tady máme za 30 let? Jak nepochopitelné. Je třeba upozornit, že proto předpokládáme, že bude investorem státu zcela jasně a přesně sděleno, jaké rozdíly byly do dokumentace a za jakých důvodů zapracovány mezi první verzí zaslanou státu a druhou verzí. Možná už je třetí, čtvrtá, ale rozhodně se musí vždycky posuzovat ta poslední. A k tomu by se znovu měly všechny subjekty, které zastupují stát, vyjádřit a ze svých expertních pohledů posoudit tu poslední verzi. Případně pak může stát jednat právě o zapracování například těch bezpečnostních kritérií a po dohodě se státem to lze měnit, ale není možné, aby jsme se dozvěděli, že byla první verze, druhá verze, tohle bylo někdy v říjnu, možná už je čtvrtá verze, pátá verze. K jaké verzi vlastně, jaká platí, která ta verze té zadávací dokumentace? Tohle je tak závažné, vy, kteří jste se někdy podíleli s nějakých soutěžích, Dovedete si představit, že vlastně se nevyjadřujete k poslední verzi, dostanou vůbec ti uchazeči všichni stejnou verzi? Podle čeho a podle jakých požadavků, kdo to řídí, to upravování, ty zadávací dokumentace? Jak se upravuje? Kdo za to nese zodpovědnost? Bude mít pak to poslední slovo MPO, pan ministr, aby dal ten palec nahoru, projedná to vláda. Bude se jistá, že v těch tisících stran v angličtině, a doufám, že to projedná vláda, ponese zodpovědnost, že ty jejich vlastní požadavky, nejenom ty bezpečnosti, při tomhle chaosu tam byly vůbec zohledněny? To je velké riziko. Takže máme rozdíly mezi první a druhou verzí. Říkali jsme si, možná už máme třetí nebo čtvrtou. To nikdo neví, ale my bychom o tom chtěli být informováni. Bude předána státu po zapracování prvních připomínek vzhledem k rozsahu textu, tisíce stran v angličtině, expertního textu, nemůže investor očekávat, že bude stát naslepo souhlasit s druhou verzí nebo entou verzí, pokud nebude transparentně upozorněno, jaké změny byly v textu mezidobí na rámec připomínek státu splněny. Víme, jak se píšou změnové dokumenty a já si nedovedu představit, že by stát vůbec dal jakýkoliv souhlas jako s dalším postupem, aniž by tam bylo jasně vyznačeno, jaké jsou tam odlišnosti, proč vlastně v té zadávací dokumentaci bylo postupováno a přistupováno k nějakým změnám. A hlavně, aby stát garantoval, že v té zadávací dokumentaci jsou opravdu všechny požadavky státu, tak jak se k tomu zavázal. Proto očekáváme, že druhé verzi zadávací dokumentace nebo NT budou změny oproti první verzi ještě jednou jasně zvýrazněny. Transparentnost vůči státu je v tomto ohledu podmínkou nutnou k tomu, aby se stát mohl pozitivně vyjádřit k textu zadávací dokumentace. Tady je opravdu velká odpovědnost pana ministra, vicepremiéra za to, jakým způsobem jeho tým na MPO tohle posoudí, protože to by mohlo mít velmi závažné dopady. A jak to předloží vládě? Dokáže vláda posoudit tento velmi závažný dokument s tolika připomínkami
schválí takovou zadávací dokumentaci přes všechny tyto zmíněné i procesní chyby. Dalším problémem je možnost zohlednit pozitivně nabídku spolufinancování ze strany dodavatele. Víme, že tohle je projekt maďarský, kdy vlastně se Maďaři rozhodli touto cestou. Já doufám, že při cestě pana premiéra do Budapešti se seznámil také s tím, jak tento projekt stojí a jak to je cesta nešťastná, nevedoucí k cíli postavit elektrárnu, jenom zapíchnout vlajku. Dalším problémem je možnost vlastně toho financování. Tato možnost na jedné straně zainteresovává dodavatele na dokončení projektu a na jeho ceně. Nicméně taktéž některé uchazeče eliminuje. Komerční dodavatelé, které nepodpoří stát, to znamená, už jsme říkali, že jsou tady takzvaní státní dodavatelé. Víme, že zkrátka, to vám tady pak, když tak ráda přečtu tu provázanost, tak jsou tady státní dodavatelé, de facto provázaní se státními rozpočty, a to je ta ruská a čínská firma, a pak jsou tady běžné komerční subjekty. Co pak takto nerovnovážné subjekty mohou vůbec soutěžit? Komerční dodavatelé, které nepodpoří stát, které může zohledňovat i jiné než komerční zájmy. Mnoho o tom vyšlo, jak vlastně prostřednictvím vlastně těchto projektů jsou nejenom zohledňovány, ale dobývány určité země. Jakým způsobem to hraje roli vlastně v zahraniční politice. Tuto možnost nemusí mít k dispozici a může je oproti státem podporovaným uchazečům znevýhodnit či zcela eliminovat. Takže opět se dostáváme k tomu, že my postupem, který navrhuje vláda, se nedostáváme k větší konkurenci mezi dodavateli. My se nedostáváme k cíli, to znamená, co dosáhnout co nejnižší cenu při dodávce, následně třeba při dodávkách energie, ale velmi s tím postupem stát ohrožuje vlastně dosahování těchto cílů. Dalším problémem je možnost v zadávací dokumentaci je jediným, na koho jsou kladeny požadavky mít prověrku dle zákona 412 z roku 2005 sbírky o utajovaných informacích firmy, které budou zajišťovat fyzickou ochranu areálu. Takže ti, kteří budou zajišťovat fyzickou ochranu areálu, budou muset mít prověrku. Přitom jistě bude řada subdodavatelů, kteří by z povahy svého přístupu k klíčovým částem jaderné elektrárny a důležitým informacím měly být také prověřeny. Já jsem přesvědčená, že ani tuto připomínku zásadní nelze pominout. Jak je možné, že tu prověrku podle zákona o utajovaných informacích budou mít firmy, které budou dělat de facto fyzickou ostrahu areálu? A jak je možné, že stát nezohlednil to, že podobné prověrky mají mít ti klíčoví dodavatelé a subdodavatelé mnohdy velmi citlivých komponentů, jako jsou řídící systémy a podobně? Nechápu, nerozumím. Rozhodně to není přístup, který by garantoval bezpečnost českého státu. Doporučujeme zvážit, zda nepožadovat prověrky od dalších vymezených subdodavatelů a dodavatelů. Lze se v tomto směru inspirovat i ustanovením o citlivých činnostech a bezpečnostní způsobilosti zákona číslo 412 z roku 2005. V zadávací dokumentaci by mělo být zpracováno i to, že dle první prověřovací smlouvy vláda může mít kdykoliv v průběhu projektu přípravy a výstavby nového jaderného zdroje bezpečnostní požadavky, které je investor poveden zohlednit. Takže my máme ošetřeno, že vláda tyto požadavky může mít, podle mého názoru by měla mít, ale nemá.
vůbec nerozumím tomu, proč je od počátku nedeklaruje a nepožaduje, jak je možné, že tyto bezpečnostní požadavky jsou vyžadovány, jak je možné, že jsou vyžadovány od ostrahy objektů, ale nikoli od těch, kteří se podívají na dodávkách, subdodávka mnohdy velmi citlivých a klíčových technologií. Jak je tohle možné, nechápu, nerozumím a rozhodně to není obhajoba bezpečnostních zájmů státu ze strany vlády, pokud tak nečiní. Je otázkou, zda pro eliminaci identifikovaných bezpečnostních rizik stačí u vybraných technologických částí požadavek dodání společnosti registrovanou na území EU na to. Opatřit si takovou společnost není komplikovaný problém. Spíše by se mělo pracovat s tím, kdo je konečný vlastník. Založit firmu, jakoukoliv firmu na území členských států Evropské unie, na to opravdu není problém a to samo o sobě není garancí a proto tento přístup je naprosto nedostatečný i v této oblasti pro obhajobu bezpečnostních zájmů České republiky. Nebo kdo je producent dané technologie. Navrhujeme proto dikci v tomto ohledu v zadávací dokumentaci změnit, respektive zpřesnit. I to je, toto je velmi, velmi závažná výhrada. Zase požadujeme, aby toto bylo garantováno, že bylo postupováno, že jsou požadovány i na ty ostatní dodavatele, subdodavatele, a vlastně ty prověrky a aby jsme věděli, že to nebude mít, muset mít jenom ostraha objektu, ale zejména ti klíčoví dodavatelé, subdodavatelé, které se budou dostávat ke klíčovým informacím a citlivým informacím. Dále dáváme na zvážení v případě formulací, které odkazují na osoby kontrolující dodavatele či subdodavatele, nenahradit formulaci osoby kontrolující formulací či nerozšířit o formulaci ve smyslu osoby schopné prosadit na rozhodování dodavatele, osoby schopnou prosadit na rozhodování dodavatele či subdodavatele. V ustanovení 24.4 v písmeni B považujeme za správné nahradit dodavatel slovem subkontraktor. Dámy a pánové, já bych mohla takhle pokračovat. Nicméně, to, co jsem vám tady přečetla, je opravdu natolik závažné, dosvědčující, že opravdu v zadávací dokumentaci je mnoho chyb, které se týkají bezpečnostních zájmů státu, které si stát sám stanovil, nejsou promítnuty. Říkali jsme si ze 17 5, zbytek ne. Jsou tam připomínky k chybnému postupu podle zákona 29a, zákona o zadávání veřejných zakázek. Říkali jsme si, že tento postup by mohl být zpochybněn UHOSem, Evropskou komisí, soudy. Říkali jsme si, že vylučovat v průběhu či na konci je velké riziko, nejenom riziko pro uchazeče, ale především pro český stát a tímto postupem by český stát vystavil sám sebe arbitráži dalším sankcím. Říkali jsme si, že nebyly splněny ani požadavky na kybernetickou bezpečnost. A takto bych mohla pokračovat. Já vás tady vyzývám, pane vicepremiére, těch výhrad je opravdu řada. Je tady vážné podezření, že nebudou naplněny bezpečnostní zájmy státu, že nejsou splněny ani ty požadavky, které si, a především, já nemluvila o něčem, že my chceme něco navíc jako opozice. Já nemluvila o čemkoliv, já jsem neříkala jedinou větu a jediný požadavek, který by jsme my jako demokratická opozice chtěli navíc. Já bych vás chtěla jenom poprosit, požádat a vyzvat, abyste splnili bezpečnostní požadavky, které si sám
stát ve svých usneseních přijal. Není to nic navíc, není to nic od opozice, jenom prosím plňte to, k čemu vy sami jste se zavázali. Pane vicepremiére, moc vás prosím, abyste nás poslanecké sněmovně seznámil se všemi dokumenty, abyste svolali vládní výbor, abyste se znovu sešli s předsedy stran, protože ten postup není v pořádku. Vždyť jenom to, co jsem tady říkala, kdy se mění zadávací dokumentace v průběhu času ve chvíli, kdy už státní subjekty ji posuzujou. A mnoho dalších úplně konkrétních výhrad. To, z čeho jsem četla, není něco, co bych si já napsala. Je to dokument zpracovaný experty klíčových bezpečnostních institucí, který podepsal místopředseda české vlády, váš kolega. Pro mě je nepochopitelné to, že toto s větším nasazením a aktivitou neřešíte. A tak bych vás k tomu ještě jednou, pane vicepremiére, chtěla vyzvat a poprosit o to, abyste nezhazardoval s našimi bezpečnostními zájmy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji paní poslankyni. S faktickými poznámkami nyní budou reagovat pan poslanec Jaroslav Holík, poté pan poslanec Jan Lipavský. Prosím, máte slovo. Dobrý den, vážený pane předsedající. Dovolte, abych vaším prostřednictvím poděkoval za dvouhodinový projev, který nikdo s výjimkou mne asi tady neposlouchal, kolegyně Langšádlové. Kolegyně už v úvodu naznačila odklon od jádra, že to bude bezpečnost naší země. Já nevím, ale před týdnem jsme zažili tady Black Creek, kdy řada západních zemí, Švédsko, Německo, Rakousko, byly téměř bez proudu a naše atomové elektrárny jim pomáhaly. Podobnou situaci prožívá teď Texas. My totiž pod heslem bezpečnosti vyřazujeme některé uchazeče. Já pamatuju, ano, v minulosti bylo taky něco podobného. Takže chtěl bych vyzvat, dejme prostor konkurenci, ať vyhraje nejlepší, ať vyhraje ten, který dá největší prostor zapojení českých firem. Uvědomme si, že naše republika nebo naše strojírenství má dostatek odborníků a v oblasti sekundáru jsme špička na světě. A co se týká bezpečnosti, české atomové elektrárny nakupují uran na světové burze, takže ne, že bychom byli na někom závislí. V současné době u nás pracuje 6 bloků typu Voroněž. Pracují bez problémů. Jediný problém byl u Temelína, kdy jsme nakupovali palivo od Westinghouse. Takže nechme, já v tom nevidím žádnou bezpečnost. A zeptal bych se, co teďka s těmi 6 bloky v rámci bezpečnosti uděláme. Odstřelíme je, dámy a pánové, nezlobte se na mě, já si myslím, že opravdu musíme dát prostor v každém případě nejlepšímu dodavateli. Dále vystoupí pan poslanec Jan Lipavský s faktickou poznámkou. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, děkuji za slovo. Já si dovolím zareagovat na projev paní poslankyně Langšádlové. Mně z toho vyplývá, že prostě pan vicepremiér přišel o tu politickou podporu pro to jádro, tak jak o tom opakovaně hovořil, a že jednoznačně nezvládl ty bezpečnostní otázky, protože jinak bychom zde dneska nestáli. Uvědomme si prosím, že toto je mimořádná schůze, mimořádně svolaná. A ačkoliv proběhla nějaká schůzka, pane vicepremiére, s předsedy politických stran, tak z té schůzky nejsou žádné závěry a není vůbec jasné, jak plánujete postupovat. Já věřím, že budete vystupovat dnes, protože během toho posledního projednávání se tak nedělo a že se alespoň pokusíte nějakým způsobem tedy nastínit, jak postupovat dál. Jinak paní poslankyně Langšádlová řekla velice důležitou otázku,
kolik stojí naše suverenita, kolik stojí naše bezpečnost, geopolitická bezpečnost. Tuto otázku si opakujme, tuto otázku si klaďme. A ještě využijí zbývající čas. Pan poslanec Holík zde hovořil o tom, že nakupujeme uran na světových burzách, to je naprostý nesmysl, tak to není. Existují dvě společnosti, které mohou dodávat palivo do jaderných elektráren, které umí vyrobit. Možná jich více, ale v principu Česká republika využívá, nebo ČES využívá dvě společnosti. Jedna z nich je TVEL, ta patří do toho ruského systému, a druhá z nich je Westinghouse, to jsou Američané. A není pravda, že byl problém jenom s Westinghousem, byl problém i s tím ruským palivem, ale byly to problémy technického charakteru, které se během těch dodávek vyřešily. Samozřejmě jde o to, jakým způsobem jsou tam namíchány některé ty látky, jaké jsou používány materiály. Ale výhoda toho jaderného paliva je, že si ho můžete naskladnit. Omlouvám se, vypršel čas, pane poslanče. Děkuji. Ještě bude faktická poznámka pana poslance Jana Zahradníka, potom jsou s faktickými právy přihlášen pan předseda Vojtěch Filip, pan předseda Vítězslav Vlastimil Válek, omlouvám se, v tomto pořadí. Prosím, máte slovo. Vážený pane místopředsedo, děkuji za slovo. Paní kolegyně Langšádlová tady mluvila o bezpečnosti. Měla na mysli samozřejmě bezpečnost z hlediska účasti ruských nebo čínských firem na tom tendru. Já bych chtěl ještě zmínit jiný význam slova bezpečnost, a to je energetická bezpečnost. Musíme si uvědomit, že naše země musí být energeticky soběstačná a bezpečná. Připojíme si, že je zde v plánu odejít od uhlí, neboli zavřít všechny uhelné elektrárny. Uhelná komise navrhla termín 2038, ale je známo, že ve vládě se rodí jakási opozice proti tomuto návrhu. Dávají se dohromady ministři, kteří by chtěli prosadit ukončení uhlí u nás v roce 2033. ČSSD, koketující ze stranou zelených, ale bohužel i někteří kolegové pana kolegy Havlíčka, pana ministra Havlíčka z hnutí ANO. Takže pokud by k tomu došlo, bude se na to naprostou nezodpovědnost a hazard s naší energetickou bezpečností. Obnovitelné zdroje nás samozřejmě nezachrání. Dá se vymodelovat situace, ke které by došlo, kdyby v roce 2034, tedy po zavření uhlí, jsme měli ty předpokládané obnovitelné zdroje, které komora OZE chce navrhovat. Naše spotřeba by byla uspokojena na dva dny, například v listopadu, pokud by byly podobné podmínky, jako byly v listopadu loňského roku i v listopadu roku 2034 po zavření uhlí. Obnovitelné zdroje nejsou tak čisté, jak se myslí, jejich výroba i jejich likvidace je zatížena velkou uhlíkovou stopou. Jádro, mluvil jsem tady minule o podpoře ze strany Nizozemí, můžeme doufat v podporu Švédska, ale také Polsko chce stavět nové jaderné zdroje. Tam bychom se měli obracet s ucházet se o pomoc v boji proti Evropské komisi za to, aby jaderná energie byla vnímána jako energie čistá. Děkuji. Ano, čas, děkuji za dodržení. Pan předseda Vojtěch Filip, prosím, máte slovo. Děkuji, vážený pane předsedající, vážený pane ministře, paní a pánové. Já si dovolím ve svém vystoupení připomenout paragraf 95 našeho jednacího řádu, třetí čtení návrhu zákona lze zahájit nejdříve za 14 dní od doručení a tak dále. A ve třetím čtení se koná rozprava, ve které lze navrhnout pouze opravy legislativně technických chyb, gramatických chyb, chyb písemných nebo tiskových úpravy, které logicky vyplývají z přednesených pozměňovacích návrhů, případně podat návrh na opakování druhého čtení, a mohl bych pokračovat. Proč to čtu? Protože to, co tady zažíváme, je typická obstrukce. Obstrukce je součást každé parlamentní práce a každý jednací řád na ní nějak pamatuje. Náš legislativní proces trvá běžně 6 měsíců. To je doba, po kterou je potřeba projednat zákon v prvém čtení, ve druhém, ve třetím čtení, poslat do Senátu, případně vrátit a dát prezidentovi k podpisu. V ideálním případě trvá takový proces 120 dnů, když sečtu všechny lhůty, které má
Poslanecká sněmovna, Senát a prezident. Tento návrh zákona, a proto na to reaguji tímto způsobem, je tady od 11. srpna loňského roku. Čili je lež, opakuji, je lež, že by bylo málo času na jeho projednání a že by se jim nikdo nezabýval. Organizační výbor přikázal Poslanecké sněmovně a ta garančním výborem určila hospodářský výbor a lhůtu projednání v prvním čtení jsme dali na 30 dnů. Ta byla dlouho překročena a v listopadu loňského roku projednal tento návrh zákona také výbor pro bezpečnost. Druhé čtení bylo 20.11. a i tam byla zkrácena lhůta mezi druhým a třetím čtením na 7 dnů. Garanční výbor 1. prosince projednal závěry druhého čtení a připravil tento zákon do třetího čtení. My jsme prostě v situaci, kdy se použije obstrukce na tento zákon, přestože, a děkuji panu kolegu Zahradníkovi, že tady připomněl ten náš spor o to, jestli postavíme nové zdroje a začneme tady řešit naši energetickou bezpečnost bez uhlí a s jiným zdrojem. Takže ta lhůta, kterou jsme si mysleli, že za 120 dnů zvládneme a krátili jsme proto jako Poslanecká sněmovna lhůty mezi prvním a druhým čtením a mezi druhým a třetím čtením, byla dávno překročena. My jsme, ten zákon tady je téměř 200 dnů, čili není pravda, že by na to nebylo dost času. Není pravda, že by nebylo dost času, že by to nebylo projednáno a že by se k tomu experti nemohli vyjádřit. Proto mi nezbývá nic jiného, než postupovat podle paragrafu 59, odstavec 1 a 2 a navrhnout Poslanecké sněmovně, aby každý, kdo tady bude vystupovat, měl právo vystoupení ve třetím čtení nejvýše dvakrát a to nejdéle na 10 minut. To je můj procedurální návrh, který opírám právě o paragraf 59, odstavec 1 a 2 zákona o jednacím řádu. Ano, zazněl procedurální návrh, o kterém dám hlasovat. Já jenom počkám chvíli, protože mají všichni poslanci mít možnost přijít na toto nepředpokládané hlasování do sálu podle naší domluvy. Žádost o odhlášení jsem slyšel, všechny jsem vás odhlásil. Prosím, abyste se znovu přihlásili svými hlasovacími kartami. Protinávrh. Můžete dát protinávrh. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, nebudu komentovat vystoupení pana místopředseda. Ne, to nemůžete ani, Filipa, pane to udělám poslanče. Ve vystoupení později chtěl bych dát protinávrh té proceduře, aby to bylo 2x20 minut. Myslím si, že opravdu není na místě, aby se tady bralo poslancům právo se vyjádřit k takto závažné otázce. Děkuji. Ano, nejprve budeme hlasovat, pokud nikdo nebude namítat o protinávrhu, tedy 2x20 minut omezení vystoupení a pokud to neprojde, tak budeme hlasovat o původním návrhu. Ještě je zde další návrh, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. Tak, aby jsme to měli trošku složitější, dávám návrh na 2x5 minut. Děkuji. Tak, zazněl návrh pana poslance Kubíčka na 2x5 minut. Všechny ty návrhy jsou hlasovatelné. Já navrhuji, abychom hlasovali nejprve o posledním protinávrhu pana poslance Kubíčka, pak o protinávrhu, počkejte, to je 2x5 minut, potom 2x20 minut a nakonec 2x10 minut. Namítá někdo proti tomuto postupu?
Ne, tak budeme hlasovat. Takže první návrh, omezení na dvě vystoupení v délce 5 minut. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 4, přihlášeno 85 poslanců, pro 56, proti 24. Návrh jsme přijali. Pan místopředseda sněmovny Vojtěch Pikal. Pane předsedající, já se obávám, že v tomto běžném projednávání zákona, kdy nejednáme v nouzovém stavu ani ve zrychleném způsobu, nelze zkrátit na 5 minut řečnickou dobu. Takže asi podávám námitku proti vašemu... Já se domnívám, že lze, a navíc to odhlasovala poslanecká sněmovna. To si nedovedu představit, proč by to nebylo možné, když jsme se k tomu rozhodli. Teď neříkám svůj názor, ale jako předsedající musím hájit rozhodnutí sněmovny a pravidla hry. Přihlášen je pan poslanec, nebo pan předseda poslaneckého klubu, Vlastimil Válek, prosím. Já jsem v těžké situaci, protože jsem dlouho seděl v poradním sboru paní předsedkyně Drábové, které si nesmírně vážím, učím na fakultě jaderné fyziky. Já jsem byl připravený udělat všechno pro to, aby jsme se seriózně bavili. Ta situace je nepřehledná, já se musím poradit s klubem a s ostatními partnery z opozičních stran. Proto si do 12 beru přestávku. Děkuju vám za vaši vlídnost a vstřícnost. Ano, samozřejmě této žádosti je potřeba vyhovět, to znamená, že vyhlašuji přestávku na jednání poslaneckého klubu TOP 09 a protože ta přestávka překračuje čas, který jsme měli schválený pro 84. schůzi poslanecké sněmovny, tak připomínám, že ve 12 hodin bude zahájena 85. schůze poslanecké sněmovny.